Dobré odpoledne, dobré ráno i dobrý večer. Jste v internetové televizi. Vidíte tady mého hosta Milana Krajčů na Telemostu. Ahoj. Ahoj, Milane. Zdravíme. Takže každý se může přesvědčit sám na vlastní oči, že strana komunistická je velice zmodernizovaná. Ostatní strany, pokud vím, tak nemají takovéto telemosty, nepoužívají. A já se zeptám Milana Krajčí, ještě se vrátíme k obvodní konferenci Praha 3, kde jste viděli rozhovor s novým, nebo staronovým, řekněme, staronovým předsedou Pavlem Ambrožem, který kandiduje i do Senátu spolu s Jirkou Dolejšem a Petrem Šimůnkem v Praze. A zeptám se teda Milana Krajčí, ty tam připravuješ takový ještě nějaký sestřih z té konference, takové zajímavé okamžiky. Můžeš to našim divákům přiblížit? Tak Milane, naštěstí jsme po té konkrétně zaznamenal průběh konference řadu příspěvků, které byly neobyčejně zajímavé. A tady závěrného slova staronového předsedy a následné rozhovoru bych rádi tady i část té diskuse a vůbec pohled na tu naší konferenci také ještě zveřejnili. Dobře. Takže nebudu zdržovat od práce, protože práce šlechtí nejen komunisty, ale i další naše spoluobčany. A budu se tedy těšit, a naši divačky, diváci určitě také, jednak na ten sestřih a jednak jsme si nacvičili tyto telemosty prostřednictvím sociálních sítí, kde máme oba spousty přátel, takže se budeme ptát společně třeba na aktuální problémy, které lidi trápí. Mějte se, zdravíme a brzy s Milanem Krajčou. Zase na viděnou.